Runa Jona Arase. Andreas Kofler, další aspirant na 120 metrů. O víkendu sedmý Vlachty poprvé v sezóně do desítky. Ano, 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 Andreas Kofler atakuje právě konstrukční bod můstku. Má zajištěn postup do druhého kola. 119,5 metru pro Andrease Kofflera. Už včera v kvalifikaci o víkendu Vlachty dal naznačit, že to půjde, že ten závěr sezóny by Kofflerovi mohl vycházet. Jak se trápil celou sezónu, tak teď je to v pořádku. A tohle je starý známý Andreas Kofler. 24-letý skokan na Stelfesu rozhodně ještě neřekl poslední slovo a příští rok se bude chtít rvát o místo v rakouské máčku. Snad tady dokonale. Dva roky zpátky tady byl druhý, porazil ho jen Adam Mališ.